Moje jméno je doktor Martin Nasvetr, jsem emeritní policejní rada. Zabýval jsem se problematikou výslechu dětského svědka a v podstatě jsem stál u zrodu výslechových místností pro zvlášť zranitelné oběti, kam patří i dětský svědek. Když v podstatě ten pedagog se dostane k nějakému takovému oznámení, příklad přijde 12-letá žákyně, řekne, že tedy byla ošahávána, tak určitě vzbudí ostražitost. Tady je jednoznačné doporučení. Pedagog není orgán činný v trestním řízení, ani není vyšetřovatel, čili já bych doporučoval, aby tu děvčinu vyslechnul a v podstatě bych já jako pedagog sepsal záznam a požádal bych o spot, kde bych popsal, co se děje, a předal bych celou věc o spodu, nechť orgán sociálně právní ochrany začne šetřit a začne provádět svoje úkony. Pedagog by měl tedy v každém případě nějakým způsobem vyslechnout to dítě, co mu chce samo říct. Pedagog není, jak už jsem říkal, orgán činný v trestním řízení, by neměl zjišťovat na odpovědi na kriminalistické otázky, pač tomu nepřísluší, a měl by skutečně v co největší míře a co nejrychleji zapojit ten orgán sociálně právní ochrany, pač už z názvu plyne, že orgán sociálně právní ochrany se zabývá tady těmi problematickými věcmi, které se mohou jevit jako latentní kriminalita, nebo dokonce může to být i latentní kriminalita. V každém případě by měl dbát na to, aby policie ve škole šetřila co nejmíň, aby skutečně policie využila nástrojů, které má k tomu, aby zjistila tu objektivní pravdu tím procesním způsobem. Samozřejmě, že by měl být i ve spolupráci v součinnosti s rodiči toho dítěte, neboť skutečně nelze omezit rodiče a jeho rodičovskou odpovědnost. Omezení rodičovské odpovědnosti může omezit rodičovskou odpovědnost pouze soud, ne pedagog. Především samotného dítěte, jeho projevu a jeho chování, protože pokud dítě je nějakým způsobem zneužívané, ať už právě tím třeba týráním nebo nějakým sexuálním způsobem, to dítě už se projevuje jinak typicky od svých vrstevníků. Může být zakřiknuté nebo naopak může na sebe upozorňovat zlobením nebo výrazy, které v podstatě jakoby ty děti ještě není pro ně úplně běžné jakoby třeba v tom daném věku. Je potřeba tady tomuto věnovat pozornost. Je potřeba věnovat pozornost oblečení, jaké to dítě nosí. Protože je velmi divné, když jsou 30-stupňový vedra a dítě bude mít dlouhý rukáv, dlouhé kalhoty. Jo? Už je to takový ten signál, že prostě asi pravděpodobně není něco v pořádku, že může být něco schováno za tímto oblečením. U těch dětí, co jsou, jakoby, toto beru třeba spíše jakoby děti, které jsou týrané, mohou být děti týrané třeba hlady. Takže v podstatě můžou to být drobné krádeže právě jídla u svých spolužáků, ať jsou to třeba nějaké laskominy nebo prostě klasické jídlo. U těch zneužívaných dětí může to být dlouhodobé. Musíme si uvědomit, že pokud je dítě v určité věkové kategorii, osoba, která na něm se dopouští takovéhohle jednání, je osobou, kterou on považuje za autoritu. A on nepředpokládá, že osoba blízká by mu mohla ubližovat. Čili on to bere jako, že je to něco, co se děje všem a že je to úplně naprosto běžné. A v podstatě vlastně teprve tím, jak jakoby prochází za prvé komunikaci s vrstevníky, výukou ve škole a tak dále, nebo třeba i uvidí nějaký film, seriál, jo, kde třeba se takováhle situace řeší, tak mu teprve začíná docházet, že vlastně to není zcela běžné a není to zcela normální.
Ten průběh toho oznámení je takový, že škola osloví orgán činný v trestním řízení, tedy policii. Policie rozhodne a provede šetření a měla by si v první řadě vyrozumět rodiče, měla by vyrozumět orgán sociálně právní ochrany a pozvat si poškozeného tu dětskou oběť, která je zároveň obětí zvlášť zranitelnou, do výslechové místnosti. Pokud policie přijde do školského zařízení, ať už je to základní škola nebo střední škola, tak bych viděl jako velice nevhodné působení policie v těchto institucích. Policie má výslechové místnosti a tudíž ve škole blokuje proces vzdělávání a případně tedy by mohlo dojít k té sekundární viktimizaci, když nevyužije tu výslechovou místnost. Tudíž je ideální, když policie se vyvaruje toho, aby za poškozenými chodila do školského zařízení. Když pedagog se věrohodným způsobem dozví, podotýkám, že věrohodným způsobem, tak by měl okamžitě reagovat. Nejen pedagog, ale každý z nás, protože trestná činnost páchána na dětech je většinou latentního charakteru a tam může dojít k obrovským psychickým škodám u toho dítěte. Čili měl by reagovat, měl by podat trestní oznámení. Dítě jako pachatel trestného činu je samostatná problematika, která se řídí zákonem 218 z roku 2003, tedy zákonem o soudnictví v věcech mládeže. Pachatel do 15 let je osoba dítěte, která není trestně právně odpovědná. Tady by byl hrozně rád, aby nevznikal dojem, že když není trestně právně odpovědná, tak se jí vůbec nic nestane. To není pravda, protože pokud se dopustí dítě činu jinak trestného, nebo trestnou činnost nazýváme u dětí do 15 let čin jinak trestný, může soud po řádném prověření policií uložit výchovné nebo ochranné opatření. Trestně právní odpovědnost vzniká po 15. roku a s dítětem, který se nazývá mladiství, probíhá podle zákona 218 trestní řízení. Trestní řízení je zas specifické, kdy se respektuje ta nižší vyspělost rozumová, mravní, duševní, neboť základní zásadou zákona 218 je, že my vychováváme, ne trestáme. Jo? Čili to je ta stěžejní myšlenka výchova a převýchova, nikoli trest. Tento výslech by měl být vzhledem k věku veden tak, aby to oživování v paměti nemohlo nepříznivě ovlivnit duševní a mravní vývoj toho dítěte a proto je třeba ten výslech vést zvláště šetrně a důležité je, aby byl veden i po obsahové stránce plně komplexně, aby ho nebylo třeba opakovat. Pedagog je od toho, aby vychovával, vzdělával. A orgány činné v trestním řízení jsou o to, aby vyšetřovali a prověřovali. Čili nechme to na orgánech činných v trestním řízení. Ty si do toho zapojí OSPOD. Nebo pedagog může udělat i to, že do toho zapojí orgán sociálně právní ochrany. Jo? Ale rozhodně bych jako učitel nevyšetřoval.